čus. Tohle je pro mě trošku něco jiného, protože nahrávám poprvé na platformu, o který jsem nevěděl, kterou jsem neznal. A není to YouTube, ale je to Patreon. Ale co vám chci říct v tomhle videu, protože nazval jsem ho jako nejdůležitější a ono fakt je nejdůležitější. Protože chceme nějakým způsobem pořád posouvat videa, který děláme. To znamená nejenom obsahově, že se snažíme dohledávat nové informace, dělat to pro vás zajímavější a tak dále, bla, bla, bla. Prostě se snažíme být stále lepší, což by asi mělo být jako přirozený. Ale druhá podstatná věc je, že chceme zlepšovat i tu grafiku. Jo, chceme zlepšovat nějaký animace, střih a tak dále. V ideálním případě, aby jsme takhle i byli vidět na kameru v těch videích, což by taky bylo určitě fajn. Ale všechno je to nějaký proces, nějaký progres, který musí nastat a já věřím tomu, že postupně nastane. Každopádně, proč i tohle točím, tak je, že vlastně jeden z vás mi napsal, že jedna možnost, jak zlepšit tu grafiku, by byl Patreon. Abych se to, co je Patreon, tak prostě můžete nějakým způsobem podpořit někoho, koho práce se vám líbí. To znamená, šance pro vás, já vám nechám odkaz v popisku, plus tenhle odkaz bude v popisku pod každým videem, takže budete moct, když budete chtít, nebo když se vám prostě bude líbit naše tvorba, tak budete moct nás přes ten Patreon podpořit. Záleží na vás, kolik podpoříte. Můžete tam dát $5, můžete tam dát klidně víc dolarů. Limit tam prostě není, takže kolik vy si budete myslet, že je potřeba nějakým způsobem investovat do té grafiky, budeme jenom rádi a budeme vděční za každýho. Zároveň nechceme dávat nic placeného, protože chceme, aby ten YouTube, nebo ten content na YouTube prostě zůstal tak, jak je, aby to bylo free, aby to bylo dostupné pro všechny. Ale zároveň tohle je možnost pro ty, kteří chtějí třeba posunout ty videa, chtějí to trošku urychlit, tak tohle je ta možnost, protože nám to samozřejmě extrémně pomůže. Protože vemte si, že doteďka jsme to vlastně financovali z toho, co jsme viděli na YouTube a úplně všechno, jakoby, co jsme viděli, teď jsme prostě dávali zpátky, minimálně na fotbale tradičně. A to je dost podstatný point k tomu, že pořád jsme to chtěli posouvat a tak, ale teďka máme několik stříhačů, který nám stříhají videa, nestříhají to zadarmo, jo, potřebujeme je nějakým způsobem zaplatit. A z views, který máme, tak to fakt nevydělává tolik, kolik byste si možná mysleli. Což znamená, že k tomu, abychom vám mohli pomoct k těm lepším videům, prostě víte co, já tam prostě chci nějaký hustý animace, aby tam lítalo a tak dále. Jo, aby to fakt bylo úplně jako i po té technické stránce top, aby to nebylo jenom obsahově kvalitní, ale aby to bylo i po té technické, fakt jako prostě nejlepší střih, nejlepší animace, co tady najdete. Ale k tomu, aby se něco takového mohlo stát, tak potřebujeme takovouhle podporu od vás. Ale jak říkám, dávám to tímhle stylem, kdy prostě kdo chce, může, kdo nechce, nemusí, nic se pro něj nezmění. Žádný extra videa za to dávat nebudeme, necháme to tak, jak to je. A prostě jenom ten, komu se to líbí a chce to nějakým způsobem podpořit, tak mu takhle dáváme tu možnost. A asi tak, já si nemyslím, že je tady nic moc extra, co ještě vysvětlovat. Prostě kdo, komu se to líbí, kdo by chtěl podpořit to, že by ty videa mohly být lepší a kdo by chtěl třeba, aby byly samozřejmě i pravidelnější, abychom třeba jednou měli studio, ve kterém budeme natáčet, že tam nebudou běhat obrázky, ale budu sedět já s Vilkem ve studiu, případně se tam pozveme nějaký hosty a budou ty videa ze studia, s grafikou ze studiem a tak dále, bla, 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 prostě úplně jiný level. Tak tady je ta možnost, vy si můžete být jistý, že všechno prostě, co na tom získáme, tak půjde zpátky do grafiky. Já můžu vám zaručit, že v momentě, kdy se tam vydělá nějaký větší obnos peněz, tak to bude sakra znát na těch videích. Tak to jsem chtěl být trošku zprostý, ale nebudu. Jo, prostě bude to tam fakt znát. A uvidíte, že ten posun těch videí bude fakt velký, protože momentálně dáváme totálně prostě všechny finance do těch videí. A myslím si, že pomalu se to zlepšuje, ale samozřejmě v momentě, kdy přijde nějaký větší obnos, boom, prostě hodíte tam ještě lepší animace, ještě náročnější a trvá to, je to nějaký časový proces, já to úplně akceptuju, ale proč ho neurychlit, když je tady ta možnost. Takže nechci to dál prodlužovat, v popisku máte odkaz, pokud nás budete chtít podpořit, budeme rádi, pokud ne, je to úplně v pohodě, jsme rádi za každého, kdo to sleduje, kdo to komentuje, kdo to lajkuje, koho to baví, kdo to případně posílá svým kámošům, kdo o tom diskutuje v práci, ve škole, na tréninku, kdekoliv, prostě každý, kdo to podporuje, tak jenom nám tím pomáhá a jsme za to samozřejmě rádi. A ten, kdo to chce podpořit víc, je tady možnost. Takže děkujem a my už se zase vidíme potom u klasických videí, tak jak jste na ně zvyklí.
Tak zatím čus.